Ahoj, zdravím, možná si říkáte, ty varo, cože je dneska tolik videí, ale tak udělal jsem jeden volna, venku prší, bouří a mě napadlo prostě, že je příhodný čas něco natočit. A tohle video je pomyslný unboxing. Unboxing to není, protože to, co tady mám, už je v podstatě vybalený a informace jsem už dávno vypustil do světa. Ale říkal jsem si, mohli bychom se spolu podívat na The Astrotype filmy Family Weekly Planner na rok 2025, který jsem připravil spolu s Pavlínou Blaške. Tak já teď takhle v rychlosti sklopím kameru, doufám, že všechno proběhne hladce, tak, abyste na něj dobře viděli. Tenhle diář, který jsme vyrobili spolu s Pavlínou, tak vlastně k tomu vedla náhodná diskuze. A vlastně to nebylo původně jako v nějakém úmyslu. Já jsem při našem setkání najednou slyšel, jak říkám, no tak to uděláme spolu. A bylo to v čase, kdy jsem měl poměrně dost práce a málo času. Ale tak nějak mi to přišlo, tak to ze mě úplně vylítlo. A není to dlouho, co jsme ho spolu dodělali. Tohle to je průvkopy a není to finální produkt. Teď už v tuhle současnou chvíli na Amazonu visí ten Weekly Planner na rok 2025 s drobnýma úpravama. Tady jsou ještě malinký chybičky, které jsme prostě pak doladili. V každém případě tenhle ten Weekly Planner vychází jak s měkkýma deskama, vychází pak něco kolem 20 dolarů a s tvrdýma deskama a vychází na 30 dolarů. Je to jednoduše řečeno český diář. Není v tom víceméně žádná věda. Udělali jsme ho spolu nejdříve v rozšířené verzi a pak jsme se rozhodli, že ho chceme mít jednodušší, aby měl takovou lehkou a hravou energii. Diář obsahuje kytičkový listy. Kytičkový, protože kytičky na rok 2025 souvisí s dřevem. Rok 2025 je rok dřevěného hada, proto má i dívka kolem sebe omotaného toho hada. A proto jsou i tady takhle ty hadíci mezi těma květinama. Takže ten diář obsahuje i hodně těch květinkových listů na poznámky. Každý měsíc má svůj obrázek hada, přičemž tyhle kaligrafické obrázky jsme spolu s Paulínou tvořili v umělé inteligenci a snažili jsme se o to, aby ten had odpovídal vyzněním tomu danému měsíci, třeba i tou barvou a tak. Já nejsem expert na východní astrologii, nicméně Pavlína studuje čínskou medicínu a vlastně si chtěla vytvořit diář, který bude pomáhat v té orientaci, co se týká toho astrotypu. Nicméně samotný diář jsme udělali velmi jednoduše. Na každou stránku vychází 3 dny. Dali jsme sem časy od 7 ráno do 8 do večera s tím, že první list obsahuje něco, že čas dnešní den je čas na a je tady vzorová větička do more of what you love, dělej víc toho, co máš rád, přičemž další dny jsme nechali prázdný, aby si každý člověk ten den sám jakoby určil, co je to, co by měl ten den dělat. Nechali jsme tady i takhle místo na různé poznámky, přičemž každý ten měsíc na konci, když takhle ho projdeme, tak má zase místo na poznámky a jednu antistresovou omalovánku v duchu čínské kaligrafie. Takhle vlastně můžete projít celý ten diář. A vlastně je to pořád dokola omalovánka a had, dřevěný had na další měsíc. Já vám je takhle pomalinku všechny ukážu, abyste měli představu.
Proto jsme to pomenovali i jako rodinný diář, protože ten, kdo má děti, ocení, že má možnost jim postačit tu omalovánku. A nebo sám, když se nudí, tak si ji může vymalovat u kafe. Původně to bylo tak, že jsme měli v úmyslu dát na každý týden tu omalovánku, ale nakonec nám to přišlo, že by ten diář byl moc těžký, moc velký. Takže jsme rozhodli takhle. Je vidět, že to není nic složitýho, pořád to vypadá jako vlastně jednoduchý diář, což taky je. Ale vlastně tady na konci nám začínají ony tabulky daných měsíců, leden, únor, kde je vlastně napsaný v těch tabulkách vládnoucí zvíře pro ten konkrétní den. Je tam taky abych se nesplet. Ano, je tam pak je vlastně I Ching pro ten každý den. Pak jsou tady roky, měsíce a dny různých cyklů, které jsou potom tady vlastně jakoby i popsané, o jaký cykly jdou. Je to v angličtině, zvolili jsme to proto, protože ten diář prodáváme na Amazonu, aby měl širší dosah. A po těch tabulkách, ve kterých jsou ty vládnoucí zvířata, ty hozený ty itingy a ty jednotlivý dny a měsíce a roky působení, tak jsou tady i tabulky vlivů jednotlivých orgánů. Jo, takže třeba každý ten měsíc má ten svůj sloupeček a jsou tam přihozený tyhle ty orgány. Necítili jsme spolu s Pavlínou, protože Pavlína tady zastupuje vlastně ten čínský astropip a já zastupuju toho normálního člověka, který tomu prd rozumí, tak jsme právě jakoby si říkali, je cílem jakoby vzdělávat toho člověka, anebo je cílem toho diáře to, aby ten, kdo ovládá tu čínskou astrologii a ten astrotyp, aby měl prostě možnost nahlídnout a hned vědět. Takže jsme se rozhodli pro tu variantu v uvozovkách obyčejného rodinného diáře, aby si ji mohl pořídit třeba ten školák do školy, nebo maminka, nebo táta. A zároveň jsme k tomu dali jednoduše na konci tyhle ty propočítané tabulky. Říkám propočítaný, protože Pavlína, to je ona, vlastně ty tabulky připravuje na každý rok. Takže pokud je tu nějaký student čínské medicíny třeba, tak by se mu mohl ten diář hodit. Takhle vlastně jednoduše. Takže pokud by někdo chtěl právě ten diář, je teď v tuhle chvíli k dostání na Amazonu. Odkaz. V popisku videa je odkaz na moje knihy v anglickém jazyce. Když na něj kliknete, tak se vlastně otevře profil na Amazonu. A mezi knihama je právě i tenhle ten diář. Pokud byste ho někdo chtěl, nebo ho chtěl někomu věnovat jako dáreček, tak budeme jedině rádi. Tak díky moc, že jste se koukli na tohle video a zase příště.